Oh yeah, what's up? Čau, tady je Time. Vítám vás u druhého pokračování Historic Let's Play ke hře Medal of Honor. Minule jsme projížděli misi, já jsem si ji projížděl ještě jednou, abych zjistil, o čem byla. A vlastně to bylo o tom, že tam spadlo nějaký letadlo a my jsme měli zachraňovat nějaký dokumenty a takovýhle blbosti. Ten týpek, co u něj ležel ten úkol, ke kterému jsme se museli vracet, tak to byl asi pravděpodobně ten pilot, který se tam někam doplazil do kanálu. Takže jo, a teďka já se musím přiznat, bohužel už jsem to nahrával jednou tenhle let's play, ale jsem vůl zapomněl na zapnout nahrávání obrazovky, takže to musíme dát znova. A teďka jde o to, že musíme zničit Railgun Greta, což je vlastně železniční jakoby dělo, který se jmenuje Greta. Takže tak, takže jsme tady a jedeme od začátku. Já nemám sluchátka. You've gotten a rather dramatic introduction to life in the OSS. I have every confidence you're going to make me look like a genius for recruiting you. Your new assignment is a dangerous one. We're sending you back into enemy territory, but this time you're going undercover as a Wehrmacht captain. Now, the Germans have carried over some bad habits from the last World War. One is a love for grossly oversized pieces of artillery. You may have heard of the railguns Dora and Gustav. Well, meet their new sister, Greta. It became fully operational last week. This is the only clear photo we've been able to get because they keep hiding the damn thing. They've spent the last 7 days shooting it at the channel. This was a fuel tender, and this was a hospital ship. Greta's actually smaller than the Dora and the Gustav, but it's capable of firing a more powerful shell, and its reduced size gives it a high degree of mobility, so they're always able to move it before our bombers can get there. That's why we're sending you in to do it by hand. Your transport leaves at 1900 hours. Knock her out of commission, Lieutenant. Good luck. OK, takže jsme si shlídli video, který nás asi pravděpodobně mělo nějak províst k tomu, co máme dělat. A teď dáme papír, papír, papír. To je moje oblíbená část hry. OK, takže jedeme za vítězstvím. Ničeho se nebojíme, jdeme přímo k tomu. Výborně. Takže tady v té hře mám teďka super věci. Je to průkaz. Pravděpodobně jsem oblečený jako nepřátelé, takže mě nemůžou zabít. Fajn, už se asi nepamatuju, co mám dělat. Čekat. May I see your papers, please? Yes, of course, here's it. You don't have the proper identification. Jo. Jo, jasně. Musím získat prostě nějaký karty, nebo karty, nějaký průkaz ID, kterým se jakoby mu prokážu a mě pak pustí. Tak, tady nabíháme. Tady bude jaký týpek. Ten po nás bude jaký ti papíry. My mistake, sir. Já vím, to byl tvůj mistake, vole. A teď vytáhneme gun a ustřelíme mu hlavu. A získali jsme nějakou blau ID blue. Tady přepneme výhybky. Běžím si tunelem. No, to je spíš depo než tunel. OK, nevadí, pohodě. Myslím, že to vůbec nerozhoduje o mý inteligenci. Ježiši, já jsem idiot, málem nás viděl ze zbraní. OK. Can I help you find where you're going, sir? Of course, I got it. My mistake, sir. Já vím, že to byla tvoje chyba. Tak. Teď bys to mohl klidně zavřít, co? Ne? Dobře, tak ne. Tak, teď běžíme zase dál. Tady další týpek. Sir, I need to see some identification. I am sorry, sir, but I can't let you in. OK, tak já si jdu pro tu červenou. Dobře, týpek nás poslal pro červenou kartu, aniž by tušil, že potřebuju zabít jeho kolegu. To nevadí. Nikdo neví nic.
můžeme odejít tady tudy, což je super. Are you new here, sir? I got papers. Your papers are in order. I know. That's good. Thank you so much. Have a good day. Hello. Sir, I need to see some identification. Your papers are in order. I know, thank you. Hello, Helmut. Your papers are in order. Pardon, to je Johan. Všimněte si, že těch Johanů je tam velká spousta. Samé Johan všude. Počkej, to už je konec kola? Jo, vlastně no, to je velmi krátké kolo, ano. Výborně. A my pokračujeme. Papír. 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 Go for it! Okay. Hello. Oh, hello. I've got some papers. Do you want to see? No? Okay. I'm sorry. No, tady to musím vzít. Nějaký manifest. Tak, a tady už jsou alarmy, jo. To je věc, kterou nenávidím v této hře. Hello, this is my paper. Sir, these papers are not in order. Okay, v pořádku. Já si seženu jiný, jo? Chceš to vidět? Ano, abych dopověděl alarmy. Nesnáším alarmy! Protože... Prostě hrajete, vole. Někoho zabijete a najednou tam začne všude zvonit alarm a už tam nabíhají další blbci, ve který vás chtějí odkrouhnout. Tak, ještě musím zabít tady toho vocasa, ten má ten ID, co potřebuju. Hej, Johan! Ty máš. Naštěstí, jak vidíte, mám pistol s tlumičem, takže nikdo neví nic. Tady někdo běhá. Vsadím se, že jdou po nás, protože o kom jiném, že? Tady nikdo jiný není. Dýchaj! To víš, že jo. Proč ne, no? No, co k tomu říct, no? Tak, jo, jinak úkoly, prosím vás, jsou, že musím najít dárkový balíček, zneškodnit, nebo dát mimo provoz nějaký rezervní motor a následovat trať do vlakového tunelu. Takže balíček máme tady. A v tom balíčku byla snajpina. A pravděpodobně i ta výbušnina, kterou mám. Protože jak jinak bych ji asi dostal, že tu výbušninu. A ještě by mě docela zajímalo, jestli třeba na to mám baťoch, nebo tak. I need reinforcement. Okay. Ty vole! Nemám vás rád, ty hovada! Naštěstí se ten alarm dá vypnout. Tak, nastavíme výbušninu a zdrháme pryč. Tak a tím, že už jsme vlastně většinu tady vystřílili, tak vlastně nemáme tolik práce. Paráda. A pokud se nepletu, tak teď už ani nebude žádný voják až tamhle někde. Do východu tady z té budovy, ano. Výborně. To je super. Tak tady bude týpek. Tomu zkusíme, jak nám střílí snajpa. Hej, Johan! Are you there? Aha, já se do něj netrefil. Ale dobře odskočil. Dobrý, no, tak to bude souboj. Souboj titánů! Teď by tady měly být dva, pokud se nemýlím. A mýlím. Nemýlím! Já ho trefil do ramene? Jak jsem ho mohl trefit do ramene? Hlavička. Jau!
Ježiš, co tam děláš? Špíno. Co to dovolil vůbec? Úkoly máme všechny? Ještě někdo, vole. Přijďte, vole, jsem připraven, vole. Po vás skočím, vole, že nebudete vědět, vole. Dobrý, takže druhý kolo, paráda. Papír, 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 hra. A jsme tam. Jako nás ví, ne? Vidíte ho, jak hledá, ne? Ty vole! Trefil jsem se do oblohy. No, může být někdo víc křivej. Okay. Jo, to jsou takovýhle tunely, které vedou do krytů s kulometama těžkejma. A my se tam vždycky jako můžeme dostat skoro do všech. Krásno do jednoho to nejde. Takže... opec. Okej, vezmu si kulomet a budeme vraždit! Ještě jeden, ještě jeden! Jo, tady vidíte, že se nám i brownies vracej. Granáty. Jo, to byl úkol. Ano, nepodíval jsem se na úkoly, díky za zprávu. Moment. Okej, takže najdi granáty, znič palivové kontejnery a unikni... Exit canyon to railgun. Prostě mám někam odejít, no tak tam odejdu. Tak, když půjdeme tady zpátky, tak se vlastně vrátíme na to místo, vidíte, pak jsme šli. A to je nám k ničemu, no, trošečko. Tady by měly být ty palivový kontejnery. Ano, sledujete týpka, jo? Počkejte, já vám přiblížím. Jak si tak jako v klidu sedí, dává si cigárko, prostě žádný stres, rozumíte? Parádička, no. My si jezmeme granát. A trošku mu tu pohodičku přerušíme. A sakra! OK, tak teď on přerušil trošku pohodičku mě. Počkej. Pohodě, hele, oddechni si, žádný stres. Čau. Pardon, já musel. Výborně. Škoda, jestli to nepovedlo. Minule se mi to povedlo, to bylo geniální. Okej. Okay. Jsem rád, že máme SMG. Ježiš, to je tady dělá. Ups. Sledujte, trik. Dobře, riskuju, no. Je to hrozná sranda. Co ve většině her dnešních vám ta zbraň prostě zmizí, už ji nemůžete použít. Tady vám zůstane a můžete s ní aspoň mlátit. Bom. Jo. Tady se dostaneme do nějakého tábora, který absolutně nevím, co to je. A přišlo mi to jako nějaký muniční sklad provizorní. Tady je zase týpek, co si tak jako pokuřuje v klidu. V ohýnku, jo. Lahvinka s živou vodou. Si odpočiné zase. Hej, je to. Takže konečně snad budeme mít SMGčko. Nebudeme ještě. Ještě pořád ne. Tak to teď. Taky nic, jo. Do prčic. No tak teď jsem se zabubnul. No dobrý. SMG, juhu! Oh. Jsem se málem přizabil.
Ježišmarja, co ty tam? Teď, hele, on někam spadne a nikdo neví, kde je. Oheň. V moderních hrách byste uhořili. Sledujte tady tu hru. Počkej. Jsem v ohni a můžu se třeba točit. A když se podívám nahoru, tak se můžu točit takhle. Ok, točíme se v ohni. Ty můžeme skákat. Musí do něj lehnout třeba přímo. To je právě v Minecraftu, když spadnete do lávy, pak takhle hoříte. Ok. Už jdeme dál. Teda dál, zpátky. Protože tady... A ne! Ok, ještě jednou. Kolik jsme na tom? No to si děláš srandu. Já jsem idiot. A jo, skály, hlavně cesty. Jo, tady jsme chtěli jít. Se podívat. Čeká nás tam týpek u kulometu. Jak se dostaneme sem? Jasně, tam už nepotřebujeme. No tak ty mi to nandaváš, kámo. Ten už jo. Ale hele, tak když už teda seš tady. Co? Kam jsi šel? Hej, Johnny. No, to nebyl Johnny, to byl tvíš Karl. Karl Brown. Zdravě se to přehodil. Zar? Tak nic se to přehodil. Jsi umřel? Ještě ne? Ježiš, no. To je fuška, co? Ale no tak, dobře, v klidu. Žádný stres. A pozor, cestička. Dokola. Tak nic. Taky člověk nadšený, že objevil něco novýho a... A kurva! Pardon. Jestli něco nesnáším víc než žebříky, psy a těžký kulomety, tak je to voják s těžkým kulometem, který na vás míří. A teď už víte proč. OK, takže to se nějak dá určitě vyřešit. To je jednoduše prostě... Směru nahnu! Malinko jenom. Moment. Mi kulky lítaj za roh. Aha. Geniálně, já ho sejmul. Takže pokračujeme. Hele, týpci. Nebojte, do toho bunkru se ještě podíváme. Co se líbí? Bez jim se čekají. Asi na mě. Ale Brauňáku, vole. Karl von Braun. Do ramene, co? Ježiši. Taky dobrý.
Jo. Hodím je tam granáta. Trefa. Nice one. OK. A teď před námi stojí těžké rozhodnutí. Chceme pokračovat po kolejích nebo jít bunkrem? Tak jde bunkrem. Tak jdu bunkrem, jdu si bunkrem. Ha, ono to vede na koleje. OK, no. Byl trapný. Takhle jak to vypadá, když vás vytrolí hra. Ty vole, a jsi nesmrtelý nebo co se? What the f... What to, co to bylo jako? Tak. Daný štvaní se švámal. Tak. Jsem získal náboje do SMG, což je skvělé. Spadl jsem z vlaku. Napajami, vole! Like a boss. Do té lucerny nám se težvá voda. Co je tady? Huuu! Ne, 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 ne! OK, to... Teď se ale připosral! A tamhle odsaď, dobře. Tam nejdu. Tam prostě nejdu teď. Naopak, já se musím vrátit, protože fakt... Jsem skoro mrtvej, tě. Tak to ne, to se mi vůbec nelíbí, tohleto. Doufám, že tu zůstala lékárna. Ona tady není. Tyve, já nemám lékárnu. A co tady, nebyla tady lékárna? Jakákoliv, nějaká malá, aspoň, živá vodička jenom. Lechovčička, co? Já potřebuji lékárnu. Tyve, ani na tom vlaku nic není, jo. No, tak OK, no, takže... Lékárnička. Lékárnička. Respektive živá vodička. Umři! Umři dvakrát! Hry mám větší infarkty, než kdybych hrál snad Amnézii, nebo Outlast, to je hrozné. Lekárna! Holy shit, yes! Cítím se jako kdybych byl obvázán teďka. Tři. Taky. Tak. Jste hodní, pánové, že jste takhle hezky umřeli, no. Je vidět, že se vám dá důvěřovat, co se týče umření. Pořád. Oh yeah, už máme zase plný život. Coukoli? Jo, už jenom východ. Úplně. Tak to bylo asi všechno. Do kolena vej. Když začne poskakovat, to je super. V dnešní hře ten člověk prostě umře, jako ta postava, ale... Tady, rozumíte mi, jo? To je prostě, to je to kouzlo tý hry. Člověk umře, prostě se mu dostanou nohy, spadne na kolena a... No, ty vole, Fakt to mám rád, tohle. Co? Kde seš? Tím tě nebo tě nevidím? Okej, už jsem tě skoro viděl.
nesmím spadnout! Ty vole. A už jsem spadnul. Výborně. Jde to přeskočit aspoň. Aspoň nějak někde. Jakkoliv. Jako, že bych třeba jako... Že bych to... Nějak... Obeš... Ok, no, že se musím vrátit, zase to obejít. Ježiši! Jestého jebne. Trefí, pardon. Já se snažím nebyt sprostej, ale... Ono to jaksi nejde občas, no. Občas si člověk jako potřeba ulavit trošičku, aby manko bylo líp a tak. No nikdy to nejde prostě jinak, no. Ty? Je tu někdo? Já mám kanón, a co vy? Ok, už asi ne. Ne! Stop. Dobrý. A jsme v cíli. Pecka. OK, takže pokračujeme. Papír. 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 Auf Wiedersehen, Greta! Doufám, že to nebude Auf Wiedersehen time. Protože to by bylo blbý. Uvidíme. Umřeš. Ne, ty jsi neumřel. Neumřel, já jsem mrtvej. Počkej, ještě. Dobrý. Vždycky, když se trefíte do helmy, se mi líbí, jak tam zní ta plechovka. Jakože, když se trefíte do plechu. Myslíte, že se dá vrátit? No, nedá, dobrý. Byla sranda, kdybychom se vrátili do předchozího kola a museli udělat celý znova. To mě asi jeblo, kam zmizeli. Kdo byli? To jste jako byli pro podporu? Tady jako pro podporu, vojenskou podporu. Ježíš, pardon. Výborně, výborně, si tady třeba už stel bude. Ježiš, kolik vás tu je, vyhovada! Tři. Moje otázka byla zodpovězena. Děkuji. Hele. Johan nás neviděl. Ale no tak, helmu. Nebuď zlej, vole. Kde pak tu jsme? Zkusíme test. Test zbraně. Ježíš, kam až běžíš? Ty? Bylo super. A nechtej, ne. Máš. No tak. Dobrý. On klame tělem, on někam běží. Vypadá to, že někam běží a pak někam neběží. Teda, zkutahlí se. Klameš ty, klamáku. Neklam. Je tu spoustu reklam. To bylo slabší. OK. Kde to jsme? Abych to upřesnil, někde v tady v těch místech jsem si včera uvědomil, že mi neběží nahrávání obrazovky. Takže někde tady jsem skončil. Takže jsem měl spoustu zvukových záznamů, krásný záběr sebek, jak se tvářím a tak. Aha. My už ničíme Gretu. To je Greta. Nazdar, Greto, jak se máš? Co, ty holka ušatá? Asi skončíš, no, trošku. Do prdele! Teď jsme málem skončili já. Jsme málem skončili my, nebo já, nebo to jedno a...
Aha, to je konec. To se divím, že jsme nemuseli do nějakého tajného východu, průchodu, kam bychom spadli do kanálu. Video! Št. Delivering explosive ordnance onto an enemy target has always been a major element of modern warfare. Artillery, tanks and bombers evolved into lethal extensions of the mighty German war machine. Göring's Luftwaffe, working in tandem with the Wehrmacht's mighty siege guns, smashed across Europe, the Channel, and Britain herself. But tanks could be stopped, rail guns could be destroyed, and aeroplanes could be shot from the sky. OK, takže to byla druhá mise ze hry Medal of Honor. Já vám děkuju, že jste se podívali na druhý díl Historic Let's Play. Těším se na příště a pokud se vám video líbilo, dejte mi likes, nebo odběr, nebo v obojí. Mě to neurazí, naopak mě to velmi potěší. A budu se těšit na příště, takže se zatím mějte. Bye!